Tak já si myslím, že jsme hráli první půli proti agresivnímu soupeři. Nenechali nás otočit s balónem, dojížděli nás, prostě my jsme to věděli, že to takhle bude vypadat. A druhá půle, dali jsme prvního góla, což se nám podařilo, co si říkáme každý zápas, že aby jsme prostě prvního góla, aby jsme se uklidnili. A druhého, to už ten soupeř se položil, si myslím, a odehráli jsme to v naší režii a výsledek hovoří za vše. A jsme strašně rádi, že prostě jsme tady odvezli 3 body. Viděli jste to sami, no, je to nepromění šancí na začátku zápasu nás prostě stalo dneska body, protože myslím si, že kdyby jsme dali aspoň jeden gol z těch 3 šancí, že to dneska vypadalo jinak. No, potom, když Králověce už v podstatě jako jediný šance prvního poločasu dali gol, tak už potom to byla z jejich strany jednoznačná záležitost. No. My jsme teda dneska maximálně spokojeni, protože 5-0 výsledek na ULkách, to z nás nikdo nečekal. Vyvíjelo se to tak, že my jsme věděli, že nás čeká důrazný tým, který moc fotbal hrá, oni moc fotbal nehrajou, oni spíš do toho chodějí, hodně hrajou důrazně. Jsou tam ty souboje hodně vyostřený a my jsme naštěstí dali ke konci půle první gól, to se nám strašně moc pomohlo a pak už jsme věděli, že když to vzadu zavřem, tak budeme chodit do breaků a druhou půl se to potvrdilo, už jsme úplně otevřeli a nakonec toho bylo 5 gólů. No. Tak já se asi budu opakovat, já myslím, že ten výsledek mluví za vše, Královice prostě vyhráli jednoznačně 5-0. Myslím si, že první půlka z naší strany nebyla tak strašná. Já si skoro myslím, že jsme měli ze začátku i víc ze hry, že jsme mohli dát nějaký 2 góly a to utkání mohlo být úplně jiný. A ten první gól, ať se na mě Královice nezlobí, byl trochu náhodnej nebo z ničeho minimálně, sice krásná střela, ale byla to taková ojedinělá šance. Druhý gól si myslím velmi zbytečný, když jsme tam nechali úplně samotného hráče a to nás zlomilo. Pak jsme prostě přestali hrát a Královice nás dorazili. Tak to si nepamatuju, 3 občas, jo, ale 4 góly, možná někdy v dorostu. Jo, je to dobrý, ale myslím si, že dneska bude úplně jednou dodá ty góly. U nás máme 3 kluky, který tam pravidelně ty góly dávají, takže jedno je, jestli nám já Randíč nebo Kuba Pospíšil. A důležitý, že dneska se nám to povedlo dát těch 5 gólů a příště to zase budou kluci, kteří dají ty góly, takže máme v tom útoku sílu. Máme teď i ve obraně sílu, takže myslím si, že když to půjde takhle dál, takže to dotáhneme. Opravdu mě ten letošní ročník mě docela překvapil, protože tady 2x prohrajete, hrajete o sestup, 2x vyhrajete a hrajete o postup. Takže je to samozřejmě pro ty diváky to zajímavé, ale je to nezvyklý. No. Tady byla dobře práce udělána od Martina Hezkýho, takže prostě, ale všichni jsme mu prostě přáli nabídku z vyšší soutěže, všichni jsme věděli, že když taková nabídka přijde, takže prostě něco se bude muset stát. My jsme rádi, že pokračoval jakoby hráč. Samozřejmě, že bylo asi v tu chvíli lepší, aby tady byl nějaký i trenér, který by to vedl, prostě byl tady pan Hotek. Nebylo to rozhodnutí, který my jsme jako hráči mohli ovlivnit, že prostě skončil, bylo to rozhodnutí vedení. Takže vlastně se znova udělala trenérská dvojice Jirka Pánička s Martinem a prostě jde vidět, že to funguje, ale prostě pan Hotek, my mu přejeme všechno, ať se mu zase daří v jiném klubu, když bude prostě to fotbal, určitě je to pro něj nepříjemný, ale i tohle fotbal někdy přináší. My jsme rádi, že hrajeme takhle vepředu. Svazující to pro nás určitě není. Chceme hrát fotbal pořád dobrý, ať vedeme, když teď jsme minulý zápas prohráli, ale vůbec nic jsme si nepřipouštili, protože nám nastoupil výborný mančaft, který byl prostě lepší, jak my, a my jsme věděli, že prostě další zápas, když podáme výkon, který podáváme stabilně, tak bychom zase měli určitě vyhrát, což se dneska potvrdilo a jsme za to rádi. Jo, my teď tenhle rok chceme, aby ta parta to dotáhla, aby jsme ten přebor vyhráli. A nějaký střelec, jestli to někdo bude z nás někdo střílet, tak tím líp, ale hlavně ať to vyhrajeme a pak to oslavíme. Všechno.